Už brzy nás čeká gameplay trailer na Pokémon Legends Z.A a i když by se podle mě hra měla trošku přejmenovat na Pokémon Legends od A až po Z, ale to je teď vedlejší, tak i přesto víme, že hra by měla vyjít na stávající Nintendo Switch a budoucí Nintendo Switch 2. V tomto případě je jedno jasné. A to, že Pokémon Legends Z.A bude podporovat Pokémon Home, což ve zkratce znamená, že vy si do téhleté nové hry budete moct nahrát všechny Pokémony, nebo ne úplně všechny, ale spoustu Pokémonů ze svých starých her. Což znamená, že pokud máte nějaký oblíbeného Pokémona z Let's Go Eevee nebo Let's Go Pikachu, Diamant a Pearly, Sword and Shield, nebo dokonce Scarlet a Violet, tak některý Pokémony, ne úplně bohužel všechny, ale některý Pokémony si budete moct přesunout do téhle nové hry. Dokonce si tam budete moct nahrát i Pokémony, který máte v Pokémon GO. No a v tomhle videu si ukážeme, jak celý ten převod Pokémonů vlastně funguje, co všechno k tomu potřebujete a jak strašně jednoduchý to je. Tak jo, momentálně se nacházíme ve hře Pokémon Violet. Jak se můžete vidět, má to trošku rozehraný už po několikátý, teď jsem zrovna dohrál gym, kde byly elektrický Pokémoni. Ale to vás teď tuto chvilku zajímat úplně nemusí. Když se koukneme na moje boxy, tím pádem na Pokémony, který vlastně já mám chycený, který mám nějakým způsobem uložený, tak tady můžeme vidět klasický Ofampio, všechny ty Pokémony nějakým způsobem prostě chytnete v té hře úplně běžně. Co ale nechytnete úplně běžně v této hře, tak je třeba Blastoise, Torterra, Raikou, Cinderace, Gliscor, a tak podobně. Tohle všechno jsou vlastně Pokémoni, který já mám natažený právě z Pokémon GO. Ale ukážu vám, jak strašně jednoduchý je ty Pokémony převést. Musíte si převádět Pokémony, který nějakým způsobem jsou podporovaný. Takže já dám příklad. Budu si chtít přesunout třeba Gengara. OK, Gengar předpokládám, že je dneska ve všech Pokémoních hrách. Dáme si ho do třetího prvního boxu. Dáme tam klidně i Sligu. A dáme tam tady Krouganka. Proč ne? Tyhle ty tři. Úplně jednoduchý, strašně simple. Teď skočíme vlastně do Homeu. Zapneme si Pokémon Home. Zavře se nám aplikace Pokémon Violet, to je naprosto v pohodě. Vyberete si vlastně účet, kde máte vlastně save za Pokémon Violet. Tak a strašně jednoduše. Načtete si Pokémon Home, což je vlastně separátní aplikace, kterou si do Nintendo musíte stáhnout, aby vám tohle všechno fungovalo, pak si to musíte propojit s Nintendo accountem, v případě Pokémon GO si to pak musíte propojit v Pokémon GO přímo v aplikaci, aby vám to vlastně fungovalo. Tak jo, klikneme na Pokémony, vybereme si vlastně hru, takže dali jsme tam nějaký Pokémony z Pokémon Violet, rozklikneme si Pokémon Violet, a vám to vlastně načte save aktuální, a já si tady vlastně z jednotlivých boxů můžu vybírat, který vlastně Pokémony. Vlastně ty Pokémony, který jsem chtěl, tak jsem dal do 30 dvojky, mně se to neložilo, nevadí, ale máme tady, takže si vezmu Gengara, hodím si ho sem, vezmu si Sligu, zase úplně jednoduše, hodím to sem, Krouganka, hodím to sem. Vy vlastně v tomto basic boxu, v tom Pokémon Home, máte pár jenom těch slotů. Pokud byste si to chtěli rozšířit, tak to platí, je tam přeplatný asi stovka měsíčně to stojí, ale mně přijde, že to je trošku možná zbytečný, takže já osobně jsem to úplně nedělal a vykašlal se na to. Každopádně, já si třeba vezmu ještě Swamperta, Krouganka, Sligu, jo, takhle to nechám. Nějakého Pokémona klidně vlastně můžu přetáhnout do Violet. Tady mi tady ukazuje, který Pokémony vlastně můžu dát do Violet, který ne, takže Celebi, Zapdos, Moltres, Unknown a Melmetal tam prostě nejdou. To samý vlastně Nidoking, ten tam taky nejde. Některý Pokémoni tam nejdou, ale vesměs třeba takových jako 300 nejoblíbenějších Pokémonů tam jako určitě půjde. Tak, já tohoto uložím. Tím pádem jsem si ty Pokémony vytáhnul z Pokémon Violet, nechal jsem si je Pokémon Home. Tak, máme to uložený. A teď, velice důležitý, rozklikneme si zase Pokémony. Ale tentokrát se nedáme Pokémon Violet, ale Pokémon Shield. On to zase načte save, který tam aktuálně máme. Tak, já to tady hodím do 31. boxu. A můžu si tam dát právě Krouganka, kterýho jsem si tam hodil. Můžu tam dát Sligu a dáme si tam ještě Gengara.
Ty Pokémony vlastně můžete naučit i nějakým special útokům, proto tam je pod sebou ty CDčka, že už mají naučený nějaký special útok, který se vám automaticky převádí právě do té hry. Jenom ještě na začátek upozorním, že to vždycky musíte uložit, což jsem právě teď před chvilkou neudělal, takže jo, super. Jo, tady mi to píše, že některé útoky a ability nemusí úplně odpovídat tomu, co má ten Pokémon právě na sobě nebo u sebe. Takže ne vždycky všechny útoky jdou přesunout mezi hrama, ale samotní Pokémoni a jejich levely 100%. Takže uložíme a jakmile budeme mít uloženo, tak se přesuneme na Pokémon Shield. Tak, už máme načtený Pokémon Shield. A jak sami můžeme vidět za chviličku, když se kouknem do boxu, tak tu máme Krouganka, Slaygu a Gengara. Takže já si třeba Gengara momentálně dám třeba místo Charizarda na chvilku. Toho třeba dám místo Blazikena, to je jedno. A Slogu zatím dám místo Crowdanta. Pokémony přesunutý máme. Aby se opravdu viděli, že mám právě Gengara, takže tady zautočíme na Vulu. A jak můžete vidět, Gengar je prostě ve hře. Takže vlastně je to strašně jednoduchý, úplně mega easy, co se týče jako přesouvání Pokémonu z her do her. Opravdu vám k tomu stačí jenom Pokémon Home vlastně a pochopitelně vlastnit jednotlivou hru Pokémonu. No a Pokémona, kterého takto přesunete do jedné hry, můžete zase přesunout zpátky a libovolně si ty Pokémony mezi hrami podle vaší libosti prostě přesouvat. Jediná podmínka je ta, že hra musí mít daného Pokémona v Pokédexu, jinak vám to prostě nepůjde. A to mě na závěr přivádí na jednu věc, kterou bych hrozně rád udělal. Napadla mě taková v úzovkách Let's Play série, kde bych začal hrou Pokémon Let's Go Pikachu nebo Eevee, to bych klasicky dohrál, že jo, stal se šampionem, pochytil pár Pokémonů a tak dále. A třeba s jedním nebo dvouma Pokémonama, které bych v téhle hře chytil, bych se přesunul na další hru nebo do dalšího regionu. A tam vlastně to samý, zase pochytal co nejvíc Pokémonů, stal se šampionem a tak dále a tak dále a pak se zase přesunul dál. Stejně jako to dělal Ash v seriálu. A ve videích by byly jen zajímavé souboje, chycet nějakého Pokémona, nějaké příběhové věci a podobně, stejně jako v seriálu. Jsem zvědavý, jestli by se vám něco takového líbilo nebo ne. To bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Zároveň bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali, jestli vám tohoto video vůbec k něčemu bylo a jestli se vám něčem třeba i mohl pomoct. Tak jo, já vám moc krát děkuju za sledování, jste naprosto boží, mějte se krásně a zatím čus.